Tak teď v tomto ringu bude zcela jasná převaha žen, nejenom tedy Luzka Matoušková, ale i obě dvě fighterky, obě dvě boxerky jsou ženy. Je tady dívčí válka, je tady ten holčičí zápas, který jsem vám sliboval na samotném začátku. Pojďme si obě dvě boxerky pozvat do ringu a pak samozřejmě už se všichni společně těšíme na jejich štípanou. Tento zápas je vypsán ve váhové kategorii minus 52 kg v K1. 3x2 minuty se bude boxovat. Pojďme tedy na obě dvě aktérky. Do modrého rohu nastoupí reprezentantka Spartaku Nýrsko. Dominika Katilová! Její soupeřkou v rohu červeném bude reprezentantka Jakša Gym Plzeň. Pavlína Konečná! Na 3x2 minuty má hodka minus 52 kg.
Skončilo první kolo jediného dívčího zápasu v rámci gala večera zde na zimním stadionu v Tachově mezi Pavlínou Konečnou a Dominikou Katyjovou. Pojďme se zaměřit na orkyni v červeném rohu. Pavla Konečná, přezdívaná Pája, reprezentuje Jakša Gym Plzeň, její trenér je Lukáš Šimek. Pája je ročník 2001, měří 165 cm z Plzně. Pája je amatérský mistr České republiky Muay Thai z roku 2021. Jejím snem je být úspěšná sportovkyně. Aktuálně studuje, boxuje od svých 13 let a v ringu má na svém kontě už 3 výhry. Prosím, potlesk pro orkyni v červeném rohu. Pája Konečná! A sekundantně z ringu. Sekundantně z ringu. Druhé kolo. Konec druhého kola války mezi Pavlínou Konečnou a Dominikou Katyjovou, orkyně v modrém rohu. Mám tady její stručnou vizitku. Dominika reprezentuje Sparta Kickbox Nýrsko, jejím trenérem je Daniel Vítovec. Dominika je ročník 1987, měří 165 cm, je přímo z Nýrska. Boxuje zhruba od roku 2018 a v ringu má vyrovnanou bilanci. Jedna výhra a jedna prohra. Prosím o podporu do závěrečného třetího kola pro borkyni v modrém rohu. Sparta Nýrsko, Dominika Katyjová! Díkou. Thank you.
celky, dámy a pánové, pro ta děvčata je to neuvěřitelně složitá záležitost. Je to pro ně maximálně stresující. Tohle nejsou chlapy, tohle jsou holky. Potles pro obě dvě vorkyně. Pája Konečná, Dominika Katilová. Krásný zápas. Já uznám jméno vítězky tohoto zápasu a rád vám ho řeknu. 3-0 na body. V tomto zápase vyhrává vorkyně z rohu červeného Pavlína Konečná. 3-0. Pavlína Konečná. Samozřejmě potles pro poraženou vorkyni Dominika Katilová, Sparta Týnsko. Potles pro Dominiku, prosím. Tak tahle dívčí válce nakonec byla úspěšná z Jakša Gym Plzeň. Pavlína Konečná. Která zaslouží pochopitelně váš potles. Tak to byla tedy dívčí válka. My se dneska poprvé přesuneme úplně někam.